První dokončené investiční akce města v roce 2010 patří nákup nového hasičského vozidla CAS 30 Tatra 815 6x6. Představení naší nové Tatry a nových policejních zásahových vozidel se uskuteční ve čtvrtek 11. února ve 13 hodin 30 minut na náměstí v městě Albrechticích. Tímto jste na společnou slavnost města a policie České republiky všichni srdečně zváni. Ve středu 27. ledna byla do naší hasičské zbrojnice dodána nová cisterna Tatra 815 6x6. Na základě vítězství ve výběrovém řízení toto vozidlo dodala domácí firma THT Polička SRO. Ihned po dodání město začalo vyřizovat novou registrační značku a také havarijní pojistku pro toto vozidlo. Poněvadž nedávno i policie získala tři nová vozidla, bylo ve čtvrtek 11. února uzavřeno Albrechtické náměstí pro společnou prezentaci široké veřejnosti čtyř nových vozidel. Z tohoto důvodu bylo v zasedací síni městského úřadu připraveno občerstvení nejen pro hosty, ale také pro všechny návštěvníky čtvrteční předváděcí akce. Tento záběr pro nás všechny by měl být jako pozvánka na další kurz studené kuchyně, který se na střední škole zemědělství a služeb uskuteční zhruba za měsíc. Pravidelní diváci naší kabelové televize si určitě vzpomenou na 4 roky staré záznamy s kuchařem Ladislavem Nódlem. Krátce před 1:30 Jarek Křištof přivezl novou Tatru na náměstí. Přestože během předváděcí akce panovalo na náměstí doslova a do písmene psí počasí, zúčastnilo se této akce velké množství návštěvníků. Cisterna, která je tímto majetkem města, má pořizovací hodnotu i s příslušenstvím 7 milionů 800 tisíc korun. Byla zakoupena v rámci operačního programu přeshraniční spolupráce České republiky a Polské republiky 2007 až 2013, který je spolufinancován Evropským fondem pro regionální rozvoj. Dotace činila 90% z pořizovací hodnoty vozidla. Na slavnost byli pozváni i představitelé Polska, kteří jsou garanti tohoto projektu. Jednalo se o pány Miroslava Jelonka jako velitele prudnických profesionálních hasičů a jeho zástupce Tomáše Protaše. Za okres Prudník se slavnosti zúčastnil starosta okresu pan Radoslav Roškovský a jeho zástupce pan Josef Skiba. Krajský ředitel policie Tomáš Tuhý zhodnotil vynikající spolupráci složek integrovaného záchranného systému, to znamená hasičů a policie, nejen při zásazích, ale i na dětských dnech. Starosta okresu Prudník Radoslav Roškovský krátce zhodnotil historii celého projektu a zároveň naše představitele pozval tento pátek na předvedení nového polského vozidla a to Scanie. Hejtman Moravskoslezského kraje Jaroslav Palas prohlásil, že se kraj bude podílet na výstavbě společné hasičské zbrojnice a stanoviště rychlé záchranné služby v městě Albrechticích. Závěr slavnostní ceremonie obstaral místní farář Pavel Švarc, který slavnostně pokropil nové vozidlo svěcenou vodou. V podmínkách přidělení dotace byla i důkladná fotodokumentace a tak všichni hosté zapozovali fotografům. A nyní několik technicko-taktických slov k nové cisterně a jejího vybavení. Vepředu je vozidlo vybaveno elektrickým navijákem o tažné síle minimálně 5 tun a asanační lištou se 3 nezávislými tryskami. Pro osvětlení požářiště je zde pneumatický osvětlovací stožár od dánské firmy Teklite o výkonu 2x500 W.
Vozidlo je plně vybaveno dle znění vyhlášky číslo 35 z roku 2007. K nadstandardní výbavě však patří vyprošťovací zařízení německé firmy Lucas. Čerpadlo cisterny má v nízkotlaké části výkon 3000 litrů za minutu a ve vysokotlaké části 200 litrů za minutu při tlaku 4 MPa. Diváci toto vozidlo mají možnost poprvé vidět na Moravě, poněvadž Tatra v provedení podvozku R35 vyrobila dosud pouze 4 kusy. Jedno vozidlo mají hasiči v Pečkách v okrese Kolín a další dvě vozidla si koupili severočeské Hnědouhelné doly Bílina. Tato vozidla jsou zvláštní tím, že se jedná o 3osí podvozek s prodlouženou kabinou pro 6členné požární družstvo. Cisterna váží 24 tun a je vybavena vidlicovým tatrováckým osmiválcem o výkonu 420 koňských sil. 14-stupňová převodovka umožňuje vozidlu rychlost až 120 km v hodině. Podvozek vozidla Tatra byl vybrán z toho důvodu, že Tatra vyrábí nejnižší vozidla, která se vejdou bez problému v Jindřichově pod železniční viadukt. Součástí čtvrteční prezentace byla také ukázka 3 vozidel policie České republiky. Vozidlo Škoda Octavia v provedení kombi slouží na místním obvodním oddělení policie v městě Albrechticích. Je určeno pro základní výkon pořádkové služby. Terénní vozidlo Mitsubishi bude sloužit při ostraze českopolského pohraničí se smíšenými českopolskými hlídkami policistů. Pro službu dopravních policistů přišla na okres nová dodávka firmy Volkswagen. Je kompletně vybavena pro řešení dopravních nehod řidičů v našem okolí. Minulý týden se členové fotbalového klubu FK Avízo a tělovýchovné jednoty rozhodli, že uklidí plochu nového multifunkčního hřiště a nastříkají zde ledovou plochu. Na ploše hřiště byl odklizen od sněhu obdélník o stranách 20x25 metrů. Po dokonalém vyčištění a zarovnání povrchu přišla na řadu technika našich hasičů. Multifunkčnímu hřišti nacouvala velká 15-kubíková cisterna a mohlo začít kropení hřiště. Jakmile se podaří nastříkat na hřiště dostatečně silná ledová vrstva, bude o tom široká bruslařská veřejnost informována z kabelové televize. Týden dojde k předání opravených nebytových prostor na náměstí ČSA 20. Jedná se o obchod, kde byli zákazníci zvyklí nakupovat počítače, kancelářské potřeby a další příslušenství výpočetní technice. Stavební práce se týkaly rozšíření obchodu o další nebytový prostor. Před opravou byla prodejna vytápěna elektrickými akumulačními kamny. Nyní je zde vybudováno plynové topení. Vedle odpadu a vodovodního potrubí je zcela nově udělaná také elektroinstalace prodejny. Již za pár dní nově zrekonstruovaný obchod přijme první své zákazníky. Pátek 19. února, krátce po 10. hodině, bylo v Albrechtické nemocnici zahájeno námětové cvičení na téma evakuace pacientů při požáru ve výtahové šachtě. Při takovém cvičení se hlavně používají stopky a měří se reálná doba evakuace jednoho pacienta na nosítkách z nejvyššího patra budovy až před nemocnici. Dále se stopoval čas k evakuaci mobilních osob, které je možno evakuovat za pomoci vysokozdvižných plošin. Albrechtická nemocnice totiž nemá žádné náhradní evakuační schodiště a veškeré osoby je nutné evakuovat po stávajícím schodišti anebo za pomoci vysokozdvižných plošin. Nakonec cvičení
byli všichni hasiči hodnoceni z hlediska postupu při akci. V době, kdy albrechtičtí hasiči končili své cvičení v nemocnici, se v Prudníku u profesionálních hasičů konalo slavnostní představení jejich nové cisterny, a to konkrétně Scanie. Jedná se v tomto případě o jakoby sesterské vozidlo naší Tatry, které na rozdíl od našich 9 tun hasiva veze pouze 5,5 tuny, má navíc vaky a je vybaveno 7-tunovým navijákem oproti našemu 12-tunovému. Již teď se těšíme na chvíli, kdy obě vozidla porovnáme na nějakém společném cvičení. Potu 1. září se konal svoz velkoobjemového odpadu a svoz nebezpečných odpadů od občanů město Albrechtice. Tento svoz poprvé nebyl anonymní z důvodu špatných zkušeností z předešlých let, kdy hlavně někteří podnikatelé využívali svoz velkoobjemového odpadu, který byl určen pouze pro občany, pro své firmy. Svoz byl proto proveden jen občanům města, kteří nahlásili jméno a adresu na městském úřadě. Svoz začal v 8 hodin a provedla jej firma Židek 4 vozy. Popelářským autem Lias Press a auty, která svážela barvy, nábytek, ledničky a elektro. Jejich usilovná práce trvala až do pozdních odpoledních hodin. Někteří občané měli připraven odpad před domem u komunikace již ráno. Těm za jejich vzornou spolupráci svozová firma pana Žítka i městský úřad děkuje. Jiní občané začali odpad připravovat až po 8. hodině a svozová firma neměla dostatečný přehled o množství a druhu odpadu. Neupozornili jsme občany, že odpad by měl být připraven již v 8 hodin. Toto je poučení pro příští hromadný svoz, při kterém občanům, kteří nebudou mít připraven odpad v určitou hodinu, nebude odvezen. Svoz velkoobjemového odpadu se netýkal lednic a mražáků, které měly vyrabované a demontované motory, a také se netýkal odpadu z automobilu, to jest ojetých pneumatik anebo vyjetých motorových olejů. Na tyto odpady jsou zařízeny autoservisy a pneuservisy. V sobotu bylo celkem svezeno 8,4 tuny odpadů. V sobotu